Smutí z pekla a Aneta Kratochvílová. Je tu další díl smutý spekla a dnešním hostem je Niko Sma, který dostal odvahu, vítám tě tady. Dostal jsem odvahu a taky se tady vítám, ahoj. <laughs> uh, já ti zopaknu v rychlosti princip, mám pro tebe 20 otázek a pokud nějakou nezodpovíš a nebudeš ti odpovídat, tak máme tady talíř plný dobrot uh -huh. a uh, vybereme ti, co ti když tak přihodíme Vy do Smutí. My ti vybereme. Protože jsou tam samozřejmě jako dobroty, jako třeba jesenka, nebo teoretický sůl. Ale, ale takový fun fact o sobě, než začneme, já tu jesenku úplně nenávidím. <laughs> Fakt? Jo. <laughs> Dobrý vědět, no. Dobrý vědět. A to Takže... neříkám, abyste mi tam dávali, jakože... <laughs> ale prostě nemáš to Tak jsi uh, ready, můžeme začít? No nejsem, ale můžeme začít. <laughs> můžu začít okay. Jdeme na první otázku. Uh, jaký člen... Celého týmu The Mac je podle tebe nejméně inteligentní. My jsme úplně všichni stejně vypatlení, takže já si myslím, že tam je to dost jako nejméně inteligentní. No a podle čeho se kouřuje jako inteligence? Tak asi podle tvýho takového toho dojmu, víš, že jako jak to na tebe působí. Třeba tak ani není, ale ty máš nějaký dojem, takže já nechci, jakože původně jsem sem přišel s tím, že odpovím na všechno a nic si nedám. A teď se chci zeptat, jestli tady máš dost ingrediencí na to, kdybych neodpověděl vůbec na nic. Uh, to mám, ono se to pak třeba i jako dvojí, protože přece jenom otevřem sledě, tak je škoda to vyhazovat, takže pak dáme třeba tři. Uh, sledě otvírat nebudeme, ale asi si dám teda ingredienci. Dobře. Takže prostě domek je moje rodina, nebudu je urážet. No tak jo, tak dáme jesenku na začátek, aby to mělo tu správnou příchuť. Jsou věci, které se prostě nevyplácí říkat na hlas. Uh -huh. A třeba jsem kecela úplně jí miluju. A tak ona pak třeba v kombinaci. Se... jí miluju nejvíce. Každý ráno si to dám místo vody s citronem. vody s jesenkou. Vá to velmi to dobře. Strašný. No. Ale dobrý, tak pokračujeme. Mm -hmm. Ještě teda u týmu zůstanem. <laughs> Super. Seřaď moderátory The make podle talentu. Jak si myslíš, že jsou šikovní moderátoři? Uh, myslíš talentu v moderování? Jo. Kdo je nejlepší, kdo je nejzlepší? Je. Yeah. <laughs> Já jsem na prvním místě. <laughs> Jasně. Uh, pak dám. Homra, Verune, uh -huh. uh -huh. Forgen. Okay. No vidíte, Byly tak... to talenty v moderování. Všichni mají talenty v něčem jiným, uh -huh. ale seřadil jsem to takhle. Tak jo. E, Teď přejdeme k penězům, což Prý. je tady taky klasika. Tak jakou největší částku si dostal za spolupráci? A kolik to bylo? Je, byla to prostě jednorázová spolupráce. Jako asi jo, tak může to být něco... Jakože za jeden třeba... úkon. Asi jo. Okay. To bylo 70 tisíc, to bylo. Okay. <laughs> Se stváře tak hrozně smutněji předtím. Ne, ne, já jsem, <laughs> já jsem Proč jsem šel? Pokračujeme dál, uh, ještě u těch peněz zůstanem. Kolik peněz si vyděláš za jeden díl repových rebusů? Uh, tam to není vůbec o, o tom díle, tam my máme v Megu fixní částku na měsíc, takže jedno kolik dílů repových revusů natočím a je to stejná částka. Když je v tom nějaká spolupráce, tak je to samozřejmě víc. Mm -hmm. Ale jinak. Takže je to, to máš měžný. jako, že máš fixní plat a pak mm -hmm. můžeš natočit 50 dílů, nebo jeden a furt to bude stejný. Přesně. Což je docela dobrý. Což, což je super, <laughs> protože většinou jich 50 za ten měsíc nenatočím. <laughs> většinou jich, většinou jich fakt je jeden dělo. nebo nula. <laughs> <laughs> takže je to úplně super vlastně. OK. <laughs> Uh, no ale takhle blbě jsem se zeptala, takže vlastně si ale odpověděl, tak uh, uh -huh. tím pádem uh, máme otázku. Jaký nejhorší sex si zažil a s kým to byl? Otázka, který, kterou dostane každý host. Uh -huh. Viděl jsem u Bena. Jsem na to koukal u toho Bena, hrozně jsem se nasmál a pak mi vlastně došlo, že je to vtipný, jenom když sedíš doma u té obrazovky a nesedíš tady na ty židli. A nebo uh, nejsi ta holka, která se bude koukat. Nebo, ale já nemusím jmenovat, ne? Jo, jo. Musím? Uh -huh. Tak to nemůžu říct. <laughs> Uh, vím přesně, kdy to bylo i co to bylo, ale nemůžu to říct. Tak dobře, tak ty jesence, ti přidáme trošku hořčice, aby to chytlo. To se hodí hezky. Chytlo. Jo. Já ji podám takhle. <laughs> ty se jehodné. To já to vidím, jak to zase zbruntně příjemně. U. Ne, hezky <laughs> to tak jako. Jo, dobrý, dobrý. To tam rozvířilo vody na dně. <laughs> Pěkný mixík Dneska už jsem smutíčko měl mimochodem jedno. Jo, hm, banánový. <laughs> Uh, tak, jaký český influencer je podle tebe na sociálních sítích trapný? Trapný. Uh, tak řeknu Jakubíra. OK. OK, to si myslím, že tak jako můžu asi souhlasit. To jsem rád. <laughs> uh, ještě se vrátíme k hodnocení podle inteligence. Uh -huh. Jakože až rapový rebusy, tak se i setkáš s hodně jako interpretama. Uh -huh. Takže dáme tři a se řadíš. Dobře. Maniak, uh -huh. Dorian a René Dank. Podle inteligence mám se řadit. Uh, tak to uděláme takhle. René Dank má vysokou školu, tak ho dám na první místo. <laughs> Dobře. Uh, Maniak má taky podle mě já nevím. Podle mě jo. Jo. No. A tak jakož zase, když máš vešku, tak nezajímá. Já vím, že to nic neznamená, ale já si to tím omlouvám Dobře. takhle, aby oni na mě nebyli naštvaní, <laughs> víš? Uh, no, takže René Dank, Maniak, Dorian. Mm -hmm. uh, kolik jsi měl sexuálních partnerek? To jsem viděl, Bena. Tuhle otázku. Hm. A taky jsem viděl, že na ní neodpověděl, takže ty taky ne? se nemám za co stydět a dobře. já nebudu odpovídat. <laughs> to bylo napínat do, až do konce. Takže má odpověď zní? Ne, neřeknu. Tak hele, tak dobře, otevřeme ty sledě a dáme tam, protože samozřejmě to musí mít konečně nějakou jako třeba bílkovinu a chuť. Jo, to bylo potřeba. Já jsem si říkal, chybí tam bílkovina. <laughs> uh. <laughs> ty zvuky jsou možná i horší někdy. Jak se to tam rozpláslo? Jo. Tak jo. Tak dobře. No. E, možná podle mě budeš ještě teď si přidávat ingredienci. Děkuji. E, jaký, jaký byl důvod rozchodu s poslední bývalou přítelkyní? Mm -hmm. Tím je na který předpokládám. Mm -hmm. e, důvod byl takový, že to vyprchalo mezi náma. Mm -hmm. Takže to byl ten důvod asi. OK. Jestli to stačí. Jako Já důvod. myslím, že jo. Je. Tak, fuj, teď to tady zašlo trošku smrnět. Sorry, já se potím hrozně. <laughs> <laughs> A ještě k tomu v, v rámci repových rebusů jsi se setkal už hodně interpretama, to jsme říkali. Mhm. Kdo ti z nich sedl úplně nejmín? Nejmín? Ty tam snad jako nebyla nikdy nějaká jako špatná atmosféra, že by mezi náma bylo nějaký, nějaký rozbroje, ale nejméně jsme si povídali jako třeba i mimo vysílání nebo mimo natáčení. To je hrozný. Uh, my si tam zveme jenom lidi, se kterými se jako bavíme, takže, jo, takže je to takový. A tak jako víš co, můžeš to brát podle toho, s kým bys třeba šel na pivo a asi byste si úplně nepokeceli, tak uh -huh. jako dobře. Asi nejmíc jsme si mimo natáčení pokecali s Ironcapem. Mm -hmm. Ale to neznamená, že by jakoby, uh, byl nějaký jako nesympatický nebo to. Jenom Hele, třeba je chyba v tobě, že no, no, Jednoznačně je chyba ve mně, <laughs> tak bych to řekl. Uh, vem si do ruky telefon a ukáž posledních pět vyhledávání na Google. <laughs> Takže, White Castle jsem ukazoval někomu uh, jeden ze svých nejoblíbenějších uh, fast foodů. Uh, Ode Labuť Elektro, tam jsem si tam něco vyzvedával, nějaký balík, Losterie, uh, jsem koukal do kolika maj, jsem chtěl jít na Véču, Nocta Puffer Jacket, jsem hledal bundu nějakou potřebuju zimní a umělá tráva do obývacího pokoje. Uh, chci si dát umělou trávu do obývacího pokoje a chodit po trávě doma jako po celé místnosti, místnosti Po po celém obýváku bych chtěl mít umělou trávu takovou tu vysokou, aby prostě to bylo příjemné na nohy. Jo, jo. To Zajímavý. Tak, uh, jdeme dál. Kdy naposled si měl sex a s kým to bylo? To je jako musím zase říct jméno. <laughs> tak víš co, když řekneš, no měl jsem ho před týdnem, to je jako... To, to není tak těžký odpověď. GDPR, to přece... Tak nemusí říkat jako celý jméno a Můžu říct jenom křesný? Asi jo. Krýtě můžeš říct jenom křesní. Pravděpodobně ten člověk. Někomu to docvak nemožná. Ono je to dost specifický. Ale zase jako o nic nejde, veď? Volím kopr. No tak dobře, takže dáme tak jako stone kopru. Jako celkově všechny ingredience samostatně nejsou tak strašný, ale když se dá dohromady sleť a pikao a voda, tak je to nějaká krásná fáta. Ach jo. A jako to trošku estetickou jako šťávu. Abych pravdu řekl, tak jsem myslel, že odpovím víc věcí. Jo? Hm. No protože si uh, myslím, že často je to je dobře, myslíš třeba na toho člověka, o kterém no mluvíš. právě, a já si představím, že ten člověk tady sedí a, a teď vidím tady tu kameru, vím, že to bude na tom YouTube a představu si toho člověka, jak na to kouká na tom YouTube a říká, to je debil. <laughs> Zablokovat. <laughs> jo no, a to právě nechci, takže jsem to jméno neřekl. Uh, tak jo, pokračujeme dál. Já jsme za půlkou, takže dobrý. Mm -hmm. Byl jsi někdy ve vztahu nevěrný? Ano. Mm -hmm. A ne v tom posledním, abych to upřesnil. Okay. Ukáž <laughs> posledních pět screenů v telefonu. <laughs> Ty bývají někdy zajímavější než, <laughs> než galerie. Můžu se nejdřív prohlínout a pak říct, si ukážu? Jo, jo, jo. Pak si můžeš rozhodnout. <laughs> <laughs> to může být maximálně blbá Jo, tak to asi že? nějak zvládnu. Takže. No. <laughs> <laughs> Mám tady uh, péřovou peřovou bundu. <laughs> tak Peřovou bundu, jak jsem říkal, potřebuji si koupit bundu nějakou. Mm -hmm. Pak jsem si tady vyskrínoval uh, screen z car sharingu, že jsem to trošku přehnal za 3000 korun. Mm. Uh, <laughs> Kam si jel? <laughs> no, právě, že jsem jel jako mimo Prahu a půjčil jsem si to prostě na deal. Pak tady mám, kolik je pokuta za stromu stromů. Ty stromek, ne, ne, Nedávno jsme šli právě s kamarádama a cháně dva noční stromeček a všude bylo zavřeno. A pak tady mám screenshot ze školy něco. To je podle mě, jo, to je nějaká práce, že, že to mám jako schváleno. Mm -hmm. A pak je tady uh, jedna slečna, Dobře. takže tady, tady je jedna takhle slečna, kterou jsem si vyscreenoval. Podle mě jsem ji někomu posílal, nevím z jakého důvodu, ale, ale to Měla je pátý, třeba hezky pátý skrič. Přesně tak, <laughs> přesně. Líbil se mi, jak vede svůj Instagram, tak jsem to posílal někomu, aby <laughs> Hezký se texty třeba. Hezký <laughs> uh, Tak, kolik peněz si fakturoval za měsíc listopad? Uh -huh. No, vzhledem k tomu, že toho dělám jako hodně, že vlastně není vůbec jako jedna faktura za ten listopad. klasický moderování, prostě. Přesně, život přesně, moderátora. Ž, život moderátora. Uh, plus ještě vyrábím koberce. jo? Uh -huh. Takže no, 70-80 tisíc uh -huh. to bylo za listopad. Tak, Nikosi, teď uh -huh. máme zpráv, a teď si ještě jednou telefon, záleží bude na tobě. Ukáž posledních deset zpráv s tvojí bývalou přítelkyní, Kerry, a přeště na hlas. <laughs> 10. Deset, jo. Ideálně samozřejmě na platformě, kde komunikujete jako jo, nejvíc. No, SMSky. Vaši reklamaci bla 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 jsme vyřídili tímto způsobem zamítnutí. zboží je připraveno na videj, to mi přeposílala nějakou zprávu. <laughs> uh -huh. Takhle jsme se rozešli, to byla rozchodová zpráva. Že reklamace zamítnutí. ne, dělám si srandu. To mi prostě přeposílala něco, co, co tam Zamítnice bylo asi její číslo, co jsem byl reklamovat. No, pak mi přála k svátku a, asi dáme ingredienci nějakou. Dobře, ok. Tak dáme rybí sos, tam kápne, to už je otevřený. Stačí, řeklo se kápnout a tam bylo víc kapek podle mě. <laughs> On je docela slaný, takže ono stačí tři kapičky. Kdyby ti teď přišla nabídka z Evropy 2, že máš moderovat o víkendu, tak vzal bys to? O víkendu bych to nevzal. <laughs> ne, proto ta otázka byla směřovaná <laughs> konkrétně. Co byla poslední lež, kterou jsi řekla? Co to bylo? Lež. Uh, teď jako přemýšlím, abych si vzpomněl, která byla poslední. Ne, že bych nelhal nikdy. <laughs> pa, občas zalžu taky ty milosedný lži jsou to samozřejmě. Uh, policajtově jsem hal naposled. Jel jsem s kamarádem, uh, dostal jsem pokutu za projetí jakoby jednosměrky, nebo to nebyla jednosměrka, ona to byla jednosměrka jenom od nějakých dvou hodin ráno do šesti a my jsme to věděli, ale prostě bylo, bylo třeba tři ráno a říkám, to je přece blbost, abych to objížděl takhle celý, to bylo v centru, takže tam jsou všude jednosměrky, že Takže jsem to prostě projel, byla to asi 50 metrová prostě ulice. Projel jsem to, samozřejmě nás viděli od někud, takže za náma hned jeli a já jsem policajtovi řekl, že jsem to neviděl. A prošlo to? Neprošlo to. <laughs> Dostal jsem 200 korun pokutu. Byl hodný, ale, ale, doufám, že na to teď nekoupám, jsem <laughs> Tak, uh, jsme skoro v závěru. Mm -hmm. existuje nějaký moderátor, který ho je všude plno, Mm -hmm. ale přitom myslíš, že by ta pozornost úplně třeba neměla být na ně směřovaná? Mm -hmm. Tak už jsem ho tady dneska jednou zmiňoval podle mě. <laughs> jako píra, jo? <laughs> jako píra si to myslím. Ne, že by ho bylo všude plno, mm -hmm. ale myslím si, že tam, kde je, tak, uh, tak nechci říct, že tomu udělá špatný jméno, protože to jméno už nějaký je, ale prostě není v tom dobrý. Mm -hmm. No a poslední otázka. Wow. E, proběhlo někdy něco fyzického mezi č, členy The Mac? A pokud jo, tak mezi kým? Mm -hmm. hm. Přemýšlím si, no samozřejmě, je tam Gnosis, je tam Veruna a ty spolu chodí. <laughs> Takže ano, no já, vidíš, já tak myslím, si myslím že něco fyzického mezi něma už proběhlo. <laughs> Nejsem si tak jistý, rozloňa... u ničeho jsem nikdy nebyl, ale... Podle mě jo. Takra. Já jsem napsat kromě. Já, no jo. Ale potázka padla. Padla, hele, zodpověděl si. Takže teď samozřejmě nastává příjemný závěr, že to krásně smícháme. Počkej, dáme to do zásuvečky. Mhm. Mhm. se spolu, nebo? <laughs> ne, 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 ne. já bych se jako dala, jo, ale já teď zrovna nemám na to úplně chuť. Tam se to vejde celý? ne, to zase tak zlí nejsme. Krov. <laughs> Nevím, co cítím nejvíc. Asi ten kopr teda. Ale... Fakt? To přiblo i tu rybu? <laughs> Jak mi přikopla ten koš tady k nohám. Já no už protože... jsem se naučil na spaměj cestu na záchod, takže já jsem úplně v pohodě. Protože minulý díl se to tady z toho že někdo fakt jako zvracel. Fakt? Fakt, že zvracel. Takže pro jistotu Hodně už dobře. to přikopáváme. A ty to zvládneš, já ti věřím. Uh, najednou musím, nebo nějak. Jak to... Asi, jak je to Já na totiž vě. nepiju, takže já nevím, jak se panákuje. A... <laughs> no tak je to jedno, je to, jak ti to bude příjemný. Můžeš buď... <laughs> jak mi to bude příjemný? Takhle. <laughs> to byla Jak to bude nepříjemný, tak? Děkuji tak. za pozvání. Jo, jo, jo. <silence> Ale zvládáš to dobře. Jo? Je to dobrý. <silence> Zvenku to zvládám dobře. <silence> to tělo tam. Aaa! Co to je? Oh, hezky. Hezky. Jako dal si to jeden z mála, jako jeden z mála celý. Fakt? Jo. To jsem nemusel. Neřekla <laughs> jsem ti to. <laughs> tak ti, Niko, si moc děkuju. Zvládnu to podle mě dost dobře.